Ve 14. jsem spat na kole, praštil jsem se do hlavy a od té doby jsem nějak začal skládat. Je to opak ravela, který se jednou praštil do hlavy a pak už teda nic nesložil, tak já jsem nějak prostě to zahájil takhle. No a samozřejmě první věc byla na gimplu s kapelou. jsme hrávali některé dokonce i vlastní věci, ale jinak Santánu a takovýhle. No pak mě začaly zajímat jiné věci trošku složitější, zajímavější a založil jsem teda kombo ty hromady a pak už to už jsem říkal, jak to bylo dál.